75, potom Miroslav Tichý s číslem 73 Angel Krstev a s číslem 29 Radek Jenček. Karvinský útok potom bude hrát ve složení 3 Jiří Paul, 10 Ladislav Nguyen, 17-letého zadáka, který prošel chomutovskou mládeží, ale teď nastupuje v krajské lize mužů za SK Kadaň. Teď trošku zaváhání hostujícího golmana, no a podívejte se na to, je z toho úvodního zápasu. Čase 14.06, ale drobná chybička v rozehrávce hostujícího golmana přišla chomutovské hodně draho. A uvidíme, co úvodní gól udělá s tímhle zápasem. Je to tak, Lukáš Hrdlička střelcem prvního gólu. Asistenci si připisují Radek Krpenský a Jan Toman. No a tohle je hodně studená sprcha pro hostující soubor, protože neuběhlo příliš mnoho vteřin. Bartók přenechal Nguyenovi, ale ten v čase 20.36 neuspěl. A teď je tu první gol také na chomutovské straně. A i ten první chomutovský gol je trošku šťastný. V čase líbí ani hostujícím fanouškům. Ale nic to mění na tom, že zkrátka se pískalo. A Piráti musí vymyslet něco jiného, aby srovnali. Což se jim teď na dvakrát podařilo. Jaroslav Kůz v čase 27.21 na soupisce nenechal, ale aby měl Lukáš Benda vytížení, zamířil na měsíční hostování sem do Kadaně. Teď nedorozumění v rozehrávce hostujícího týmu, domácího týmu. No a podívejte se, Josef Rindoš nakonec zakončil gólově tuhle kombinaci a znovu je to útok Rindoš Kus Chlouba, který dokonává obrat. Nedotkl, ale jak už jsem říkal, není to důležité. Začíná přesilovka 5-3 v podání domácího souboru, teď Krstev. Jestli jsem měl dobře, ano, Angel Krstev přihrával Lukáši Hrdličkovi, který v čase 33-30 vystřelil nepřesně, jenomže nakonec podle všeho Angel Krstev, jehož nahození od modré čáry bylo jednoznačně tečováno, ale zřejmě někým z hostujících hráčů. Se Piráti budou muset bránit klasickému přeslovkovému vzorci, což se jim podařilo a je to další samostatný únik. A Jakub Chrpa posílá Chomutov po druhé v dnešním utkání do vedení ve vlastním oslabení. Zůstal za kadaňskou obranou, který si poradil za brankou se dvěma soupeři. Teď sražená střela od modré. Robert Bártek vypálil, jeho pokus byl sražen, no a Milan Kostourek, Dominika Šepka nezaskočila. Takže stále 5-3 a už je to 6-3. Jakub Chrpa hned po vůli zapisuje druhý gol v utkání v chomutovské obraně. A teď dobrá obraná práce Radka Jenčka. Nebo Jenčeka, jak chcete. Z ní těží znovu spodích. A Lukáš Benda snižuje na 4-6. Tak se na to podívejte. Čase 50-51. Spodích posunul z kruhu na osu Lukáši Bendovi. A bylo, ten tam byl. Teď Psar málem poslal do samostatného uniku Spodicha, ale přidávka mu nevyšla, takže znovu Kus, Chlouba a 4-7. Takže 52-53 do ohně, ale kadaňská defenziva to zvládla a chomutovská přeslovka pomalu končí. Piráti tuhle výhodu nevyužijí, ale přece jenom skórují. Chlouba posunul od levého mantinelu na Františka Málu a ten možná i trošku se štěstím propálil. Dominika Šepka pasu trefil z levé strany břevno. Teď Krstev a bude to samostatný únik. Bude Jaroslav Kůz, Roman Chlouba, 2 na nikoho, 3 na nikoho, kombinace a gól.
Tak sami jste viděli, jak se má sehrát situace 2-0, vlastně svým způsobem 3-0. A teď už ani jeden z týmů nejeví snahu o kloudnější akci a zápas druhého kola krajské ligy mužů Ústeckého kraje tedy končí. Dá se říct očekávaným vítězstvím Pirátů v poměru 9-4, ale hostující tým to rozhodně neměl jednoduché.